Dobrý den, dámy a pánové, vážení členové. Když jsme před 6 lety vznikli, situace před námi byla zcela jiná než dnes. Politická situace byla relativně stabilní. Léta se po sobě střídaly vlády levice s vládou pravice. Strany byly zhruba stejně velké na obou stranách. Volební výsledky byly srovnatelné. A náš hlavní problém tehdy byl, jak se mezi tyhle ty staré strany dostat. Za těch 6 let se mnohé změnilo. Ty staré strany jsou naprosto na ústupu, bojují o přežití a k moci se dostali úplně jiní a my řešíme úplně jinou situaci. Momentálně nás ze všeho nejvíc asi trápí to, že se u moci nachází de facto velká koalice dvou nejsilnějších hráčů a jejich prostředky nejsou ideový spor mezi pravicí a levicí, ale v zásadě ideová vyprázdněnost a čirý marketing. Můžete si všímat na průzkumech politických preferencí, že se vlastně vůbec nic neděje. ODS, TOP 09, ale i Svobodní, řekl bych poměrně věcně a dobře atakují ANO a Andreje Babiše a zahýbalo to nějak s preferencemi? Vidím, že naprosto nijak. Podle mě skončila éra jakékoliv negativní reklamy. Podle mě nemá smysl pouze útočit na konkurenci bez představení své vlastní vize, která musí být jasná, pozitivní a musí vycházet z nitra politické strany. Svobodní podle mě mají myšlenky, ze kterých se taková vize dá postavit a bude perfektní. Proto musíme přijít s tím, že představíme vlastní vizi státu, jak stát má fungovat, co má dělat, co nemá dělat. A vymezovat se proti tomu, co dělá současná vláda a současní politici, musí být doplněk naší kampaně, ale primárně musí stát na naší představě o tom, jak má stát vypadat. Vidím to tak, že aby Svobodní uspěli, potřebují stát na celé řadě pilířů. První pilíř je, aby měli jasné a pevné myšlenky. A tenhle pilíř si myslím, že Svobodní mají od začátku. Že to je něco, co my na rozdíl od ostatních máme a v čem se můžeme být jistí. Druhý pilíř je určitá množina jádra, ať už voličského, členského, příznivěckého, která je stabilní, o kterou se můžeme opřít, kteří nás podpoří, kteří nás budou šířit mezi svými přáteli, kteří o nás budou mluvit, kteří nás budou podporovat na sociálních sítích. To je věc, která se nám povedla. To je úspěch, který bychom neměli zapomínat a který nám pomůže uspět ve volbách do poslanecké sněmovny. Třetí pilíř je to, abychom měli zmapovaný politický trh, abychom si uvědomovali, jaká je před náma situace. S kým bojujeme, co chtějí voliči, co si myslí, jak se chovají. A to je něco, kde myslím, že jsme udělali v posledních týdnech a měsících velký posun. Myslím si, že jsme díky analýze se mnohé dozvěděli. Čtvrtý pilíř je mít kvalitní marketing. Všichni víme, že doba je rychlá, prodávají se poměrně krátká hesla, rychlá hesla, rychlé myšlenky, rychlé reakce. A to už nejde dělat nějakými filozofickými debatami na hodiny. Musíme mít marketing, který zasáhne efektivně. A v tomto si myslím, že jsme taky díky našim poradcům z marketingové agentury udělali velký kus práce a krok dopředu. A věřím, že to se bude dařit i dál. Pátý pilíř je kvalitní PR. To je podle mě slabina Svobodných a věc, kterou by v nejbližší době měli změnit. Minulý týden jsme měli s Petrem Pořízkem schůzku s jedním člověkem, který se nepřál být jmenován, ale který by pro nás byl velkou pomocí a velkým rádcem a je ochotný nám pomáhat. A já doufám, že v příštích 2 letech i tento pátý pilíř se povede postavit. Tohle až ale všechno nestačí. To jsou čistě technické stránky věci. To, co my potřebujeme, je vědět, čím my zaujmeme. A to je podle mě ta naše vize. Naše vize státu, který nehází lidem klacky pod nohy. Ve svém příštím volebním mandátu
pokud mě zvolíte, se budu věnovat i nadále tomu, čemu jsem se věnoval doposud. Dosud jsem měl ve své gesci primárně propagaci svobodných na internetu, na sociálních sítích, web a podobně. Velice rád bych se tomu věnoval i dál. Ale myslím si, že jsou i věci, které bych ještě mohl udělat navíc. A věřím, že pokud bude kvalitně sestavený tým, pokud zvolíte kvalitního předsedu a kvalitní místo předsedy, takže mi pomohou s mojí dosavadní prací a já se budu moc věnovat dalším věcem. Všimli jste se určitě toho ve svém okolí, že svobodné volí řada vašich přátel. Mnozí z nich jsou prostě náturou svobodní stejně jako my, ale mnozí ne. A mnozí volí svobodné proto, že si váží vás, že se váží vašich myšlenek, že na vás spoléhají, že vám věří. A na to bych chtěl poukázat. Uvědomme si, že skutečně do hloubky nad politikou přemýšlí poměrně malý zlomek lidí. A my se musíme zabývat tím, jak získáme lidi, kteří se o politiku tolik nezajímají, kteří jsou z našich někdy radikálních postojů trochu vystrašení. A já říkám, že to, na čem my tyhle ty lidi můžeme získat, je to, že si budou vážit nejenom nás jako lidí, nejenom naše přátelé v našem okolí, ale že si budou vážit strany svobodných občanů jako celku a že si strany svobodných občanů budou vážit lidé napříč celou společností. To znamená, že abychom vyvážili to, že máme poměrně radikální názory, že chceme dělat poměrně velké změny, které se ti lidé bojí, musíme vyvážit tím, že jim nabídneme něco velmi realistického, že jim nějakým způsobem pomůžeme a že budeme důvěryhodní. Myslím si, že musíme představit konkrétní návrhy, konkrétních změn, které jsou realizovatelné v krátkém období. Je moc hezké, že řekneme, až budeme ve sněmovně, tak si podmíníme podporu vlády tím, že třeba budeme chtít zákon o vyrovnaném rozpočtu. To je poměrně radikální zákon, ale je to jednotlivost, kterou ten každý volič nepocítí. My musíme říct, my zrušíme tenhle zbytečný formulář. My zrušíme tuhle vaši zbytečnou cestu na úřad. Problémy, kteří ti lidé s tím státem zažívají každý den. Drobnosti z pohledu zákona. Mnohdy stačí vyškrtnout pár řádků, mnohdy jde o dokonce nějakou, bych řekl, skoro zlovůli úřadů, která nemá třeba ani v zákonech opodstatnění. A přitom jde o minimalistickou změnu, na kterou se dá najít podpora napříč politickým spektrem. A pokud se ta podpora nenajde, tak se přinejmenším dá dobře prodat. Jako podívejte se, voliči, my jsme tady navrhli naprosto jednoznačnou věc, která by každému z vás pomohla. A oni to nepodpořili. Aby se vytvořil tlak od těch voličů. A aby ti voliči cítili, svobodní jsou ti, v kterých máme zastání. Na tohle si myslím, že bychom měli, jak už tady zmiňoval Jirka Hemerle, zapracovat při tom internetovém marketingu. Myslím si, že by svobodní měli na svém webu mít řadu takzvaných landing page, to znamená, kam se dostane volič přes například nějaké tematické odkazy. Vyhledávají lidé nějaký problém s přehlášením auta, odkážeme na náš web, kde prostě bude, jak se bude přehlašovat auto v případě, že svobodní budou moci. A takhle popsat každý jednotlivý problém. Myslím si, že musíme taky prodat naše dobré vlastnosti, naše lidské vlastnosti. Lidské k záběru. Ano. Řada z nás dělá něco velmi prospěšného pro své okolí. Všimněte si toho, třeba že pobočka Praha 4 prochází lesy a sbírá tam odpadky. Proč bychom takovou věc neměli voličům prodat? Ať si nás váží jako lidí. My jsme velmi dobří lidé a myslím si, že bychom se neměli za to stydět a měli jsme se tím chlubit. Takže co já slibuju, budu nadále dělat to, co jsem dělal doposud, to znamená, budu tvořit stanoviska, budu spravovat sociální sítě a vést tým, který mi s tím pomáhá a posunu stranu tímto směrem. Děkuji za pozornost.